OK, tak z čeho postavíme ten dům? Tady je jenom jedna vlna. Jak? Jo, už to má. A nevím. Tak z čeho ty chceš postavit? Tak ze dřeva. Tak ze dřeva. OK. Tak. Počkat. Uděláme takhle, ne? Jo. No jakože to bude zem, ne? Nebo jak to chceš? Jo. Takhle. A stačí malej, ne? Co? Stačí ze začátku menší. Jo. Zde mi to tady trošku ten blok. Proč to děláš ze vlny? Jo, ty jsi chtěl ze dřeva, že? Okay. Počkej, já si nějakou tu vlnu vezmu. A kde jsi to vzal, tolik modré vlny? O, já už jsem to nějakou dobu předtím hrál. Aha. Ale víc, já už víc nemám. Počkej. Já udělám, já ještě trošku vlny potřebujem. Počkej. Ať natěžíš nějakou. No jako ještě mám, ale jiné barvy. Jo, aha, máš ještě tři jiné barvy? Jo, čekej. Tady máš tohle. Jo, to stačí. A tohle. Jo, tak já udělám postele, jo? Jo, ok. Tak udělám postele. Tak já udělám crafting. Z čeho to děláš? No, z houby. A proč? Nevím, tak. Udělej dveře, otvor. Otvor, jo. Tak jo, dveře. Já jsem ho udělal, tak to zase zaplo. Takové? Ne. A jaké? Normální dveře. Normální dveře? Čekej, normální dveře, jo. Takové? Čekej. Ne, jak to budeme otevírat? Já nevím. Ty máš železo? Aha, já už mám v inventáři nějaké věci, co jsem ti říkal. Já jsem tady hrál, ale já jsem ztratil ten starý dům, víš? Počkat. Pustí houby. A jo. A máš nějaké čudníky? Tak jo. Počkej, a jaké teďka mám udělat ty? Okna. Okna? Tak udělej třeba sklenina. Jo, a jako barvu? Ty máš více barvů sklen? Jo. Tak třeba modrou máš? Jo, jo. Tak udělej. A nečítuješ ty náhodou? Ne. Jen... Máš to na kreativ, že? Ne, já na to nemám práva. Jak to? No, protože to je takový server, na kterém si nemůžu dát to kreativ. Jo? On je zadarmo, to bych si musel zaplatit. Jo. Hele, tak... počkej, tak... Můžu do tebe zkusit bouchnout? Jak to, že to nejde? Protože tady je to vypnuté, aby jsme se nemohli mlátit. Aha. Vidíš, tady je i tahle reklama v chatu. To je prostě zadarmo. A ty máš co za krumpáč? Železný. Aha. Jo. OK, tak pojď. Hej, co to máš to červené v ruce? Z červeného, já nic nemám. Ty jsi měl nějaký křížek. Křížek? No to jsou takové ty... Když to nemá texturu, to se nikdy bugne. Jo, jo. Nečítuješ. Nečítuju. Tak pojď už, pojď už. Já tam dám ty čudlíky. No, jo, mimochodem jsme. Ty vogo, ty tam jsou dveře? Nejsou. Tak proč tam ne... Jo, nečítuješ, to budu na. Ale já tady nevidím žádné dveře. A proč tam tím pádem nemůžu projít? Nevím. Co tak, ne?
o ty křížky. Jo, ty jsi tam dal ty křížky. Křížky. Jo, ty červené. Čekaj, tak dokrafti si věc a mě nějakou jistý. To je. Už jsem ti portal do té jeskyně, jak jsem říkal. Nahrál to. Co je? Poprvé mě do jeskyně zabiješ mě a teď tam mám hledat. Já jsem tě zabil? No, já jsem tě nezabil, to jsou monstra, ne? Jsou jeskyně. A proč na mě dohodil nějaký lekspar? Protože tam je lavička. Co to přečti? Narty se zepla spilet by witch, chápeš? Já jsem to nezabil. Já tě portnu a něco ti dám. Co chceš? Tak počkej, já ti dám nějaký meč, jo. Mám něco vidět? Jo. Počkej, tak já tě trochu ochráním. Zase ta bička. Spíšeš? Nic. Nic. Kde seš? Já nevím ani, jestli jsem mrtvý. Mně se to nějak laguje, ne? No, mně se to nelaguje. Tak... Já v té jeskyni nic nevidím. Nic. Kamo, zombík. Tak ho zabij, ne? Ale nemáš nějaké pochodně? Pochodně nemám. Musíš vyrobit. A ten krafťák? Jo, krafťák, jo. To nemám, mám jenom dřevo. Tak dej dřevo. Tak já ti dám přímo na ten krafťák. Já udělám torči. Okej. Okay. Tak dej. Co? No ten, to dřevo. Já jsem ti ho naházel. Jo, už mám dobrý. Zombík. Uh-huh. No, zabiju. A trpíš. Trpím tě. No, mám tě. Hej! Creeper tam byl. Já mě nezabil. Radši se dohýluj. Jo, tam. Co je? Creeper tam byl, ty nevidíš? No. Cože? Kamo? Já nekebul jsem, mám půl srdíčka. Bacha, co za tebou? A jak udělám, ať přestanu hořet? Skoč do vody. To nejde. Což? Já se když skočím do vody, tak mě to nepřestane hořet. Musí to jít. No tak já skočím do vody, jo? No. Dívej. Hop. Ale ty nehoříš. Hořím. Nehoříš. Já to mám to plameny. Co? Ty ale fakt nehoříš. Ne? Ne, ty nehoříš. Já jsem našel jeskyni. Jo? Tak ji můžeš prohledat. Ne, je tu skeleton a dvě vičky, takže zdrhám. Pojď tam pozabíjet, leze k nám k skeleton, já ho zazdím. Hej, tam je skeleton a dvě vičky. Jo, super, počkej. Tak máme meč, ne? Tak já si půjdem zabít. Tak jo, ale já první musíme to... Máš čepku? Co jestli mám? Čestku. Čestku, no? Ne, ale mám dřevo, můžem se jí udělat. A dáme do té... A udělej... Máš... Kolik máš dřeva? 40. Ale těch planků.
No, tak uděláme, udělej dvě čestky a jedna bude moje, jedna tvoje. Ok. A potom je spojíme, jenom teďka, víš. No, mám dvě čestky, tak mám na tady. Tady. A potom je spojíme. A já se nechám jenom meč. Jdeme to. Jo. Aha, máš tak málo věci? Já jsem si tam dal jenom některé. A? A tady už umřeš. Já nemůžu, neboj. Tak kam jdem? Tak tady to bylo. Taky tak musíme ho nějak vytrolit. On tam jen skočí. Začnu ho zabíjet. Jo? Pojď se mnou. Kamu, bacha. Bacha! Jo, tak. Creepři totiž můžou být i na tom. Slouši, bacha, tam je další věčka, jo? Nevím. Ne, budeme, víš co? Bacha, to slime. Tak jak se tu dostal slime? Nevím, oni bývají v jeskyni, tak asi vylez. Počkej, jo. Tak počkej, tak co jsi chtěl říct? Hej, udělej ty slimeové boty. Jaké boty? Boty ze slimeu. To nejde. Jo. Nejde to. Ten skeleton tady už není. Tak jdeme zabít ty věčky. Jo. Bacha. Já vím, víčka. Jo. Taky mě, nebo jsem věčky. Já jsem to proběhl, jo. Já jsem úplně na konci. Aha. Jo, a mě zabili. Počkej, já se jdu pro věci, já tam běhnu pro věci. Běž. Já potom projdi tu kivku, já jsem úplně tady na konci, jo. Proč? No. Jsi to proběhl? No. Já jsem se tady zabarikádoval. Dobrý, tady kolem je milion creeperů. Tak? No, já jsem za nima. No. Já jsem mrtvej. Počkej, tak já tě vlastně můžu portnout. Počkej, ale já tam mám ten meč. Jo, ale sem nedostanu, tam je hromada creeperů. Tak, je tam u tebe nějaké železo? Ne. No, máš nějaké železo? Ne. Aha, tak ne. A jak ten meč? Tak portni mě hned, už si to připrav ten port, jo? Počkej, ale tam nemůžu jít, tam jsou ti creepři. No tak, připrav si ten port. Já si budu ten meč zaběhnout. Až řeknu teď, tak to portník. Jo? Máš to připravené? Tu už nejsou skoro žádní creepři. Máš to připravené? No. Tak jo. Počkej, bacha, jdou dva creepři. Já jsem se zabil. Kde jsi? Za tebou. Já jdu zase dovnitř. Já jsem zase nechtej. Tak pojď domů. Domů? Hm? Jdem domů, jo. A vem se z toho ten meč. Okay. Tady ta jedna houba už se napila. Fakt? Mhm. Z čeho? A já jsem... Nevím. Je modrá, tady tahle. Co? A tady voda nebyla, ne? No právě, asi z deště. Ale tady taky. Kde? Tady dívej. Tady to... vedle našich se... čestek aj. Tady vedle našich čestek. No tak to se pomalu celé. Tak to nám promokne. No tak to musíme tam dát ještě dřevo. Tady další. Thank you.
Kámo? No? Pojď se podívat ze zadu baráku. Jo? What the hell? Vidíš to? Jsi to zapálil? Ne. Počkej, rychle! Vás to. Kámo, nám zahřela tady stěna jedna. Jaj. Tak já mám nějaké dřevo, tak... Jo, to je jenom tady, to je dobrý. Vidím barák. Tam do všech potom hodně dřeva, tak si nějaké můžu... Mám 47 neupracovaného dřeva. A nahoře tu hlínu musím zničit, to nepadá moc hezky. Proč to je tolik kraftáků? Tak. Jeden z něčím. Tak, je tam to vidím na okno. Tak já jdu, no. Creeper. Creeper? Jo, dobrý. On bouchl? To aspoň zaděláme, ale tu nejsou díry. Tam už nejsou creepsy. Ne? Ne, pojď tam. Okej. Okay. Jdeš? Jo. Bacha. Jak se tam dostal? Tak oni se hýbou po té jeskyni. Ty jsi zabil? Jo, dívej. Ty vole. Ty co to dělá? No, protože tady teďka bývají takové lavové jezírka, my jsme to možná postavili přímo na něm. Asi jo, protože hej, kámo, my se asi budeme muset přestěhovat. Pojď se koupat dolů, a jestli tam je to lavové jezírko. Jo, je tam. Dolů, jestli tam není to lavové jezírko. Tak pojď kopat. Yeah. Já vytěžím truhle. Okay. Aha, já mám vlastně sefírku. Truhle. No. Jo, to je truhle. To se hoří, vypadá mi ty věci. Dobrý, máme. Ježiš, to hoří, rychle, ber hlavně ty tla a to, co má, může hořet. Mám postele už, jo? Jo. Ježiš, bomba. Obsidian! Kámo, to bylo to lavové jezero. Ono by bylo to? Přidali. Kámo, a počkej, my nemáme ty věci, že, teďka? Já jsem vzal ty věci.